Tyjo, samá rodinka, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, další, další, další. Ty vole, milion jich tam je. Další, vole, než na nich stopím. Ty. Úplně, že všude. Ty vole. Nádhera. Úplně jsou všude. Další. Tam ta rodinka. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Tam sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct. Že tyhle ty stromky malý, jenom tady. Tady to všechno. V nich jsme našli tohleto za 10 minut. Dva košíky plný a ještě furt sbíráme. Jenom tohle. A místo nikomu nikdy neukážu. Takže dva plné koše a půlka tašky.